Často se nás ptáte, jakou plastifikační přísadu použít pro váš beton. Proto si dnes ukážeme rozdíl mezi dvěma přísadami do betonu. Prvním z nich je Master Pucolit 90, druhou z nich je Master Glenium Ace 300. Tak jdeme na to. Master Pucolit 90 je plastifikátor, který zlepšuje zpracovatelnost betonu, což oceníte u běžných směsí třeba při betonování základu nebo podlah. Navíc je cenově dostupný a jednoduchý na použití. Master Glenium Ace 300 je super plastifikátor nové generace na bázi polycarboxyl éteru a je ideální pro vysokopevnostní a samozhutnitelné betony. Díky němu je možné dosáhnout extrémně nízkého vodního součinitele, což znamená vyšší homogenitu směsi, pevnost a minimální smrštění. Takže jak to zhrnout? Master Pucolit 90, plastifikátor pro běžné betony, jednoduchý, praktický a levný. Master Glenium Ace 300, plastifikátor pro ultravysokohodnotné betony či samozhutnitelné betony. Je to prostě to nejlepší, co můžete koupit. Jinými slovy, Master Pucolit 90 je skvělý pro běžné stavby, ploty, základové desky, základové pasy, podlahy. Pokud chcete vyrábět vysokopevnostní a samozhutitelné betony, Master Glenium Ace je jasná volba. Oba produkty mají na trhu své místo a díky nim můžete betonovat jako profesionál. Stačí si vybrat tu správnou variantu.